Dneska se tady zareagujeme na Taryho, na Fyzio video. A prostě nějaká nejsilnější babička na světě. A já to nechápu, jak může být taková babička, která utáhne třeba Monster Truck. To nechápu. A nic, no, jdeme na video. Tohle je nejsilnější babička na světě a v tomhle videu otestujeme, jestli je silnější než náš kamarád Čmelda. Budou spolu plnit několik challenge a ten, kdo zvítězí, získá 20 000 korun. Ale Čet, 20 000 korun? Tak to bych chtěl taky, sorry, korun. Pokud v nějaké challenge prohrají, musí si vytočit trest na kole smůly do dalšího kola. A jako první rovnou uvidíme, kdo dál dotáhne tenhle nákladák. Tak jo, Bobby, já vám to odstartu, můžeme? Tak jo. Jasný. 3, 2, 1. To je pro mě legrace, to si dávám každý ráno. Jako rostříčku, pane. Tohle je fakt šílený, co to předvádí? Pojď, autičko, za mnou, krásně. Když jsme na sebe zvykli ráno cvičím, takový auta ještě větší. A zvládáme to. Pořádně nasnídat a pak táhat. Snídaně? Jestli tohle babička dělá během snídaně, tak by mě zajímalo, co dělá během oběda. Ale to, jde to a je to autičko. Babička to zvládla dotáhnout 6 metrů, no ale teď je na řadě Čmelda a uvidíme, jestli bude lepší. Tak jo, Čmeldo, já si myslím, že ty se budeš muset vážně snažit, protože Flexibabka to zvládla úplně na jedničku. Tak co, věříš si? Jo. Hej, prej Flexibabka, ne? Maximálně tak Flexibabka by měla být, že má v puse doutník, ale Minecraft dělá nějakou kšiltovku, ne, Pastafix. Jo? Jo. V tom případě já si myslím, že můžeme rovnou začít, já ti to jdu odstartovat. 3. Jo, jestli chce to udělat, abych udělal taky reakci akorát starým, tak dejte like, odběr. A taky zvoneček. 2, 1. Tak já si ten přetáhnu na svoji stranu, to prkerý ohrany, co ta babka snídá, to není možný. Čmelda se fakt snaží, ale vypadá to, že má o trochu méně sil. No, asi si zapomněl dát fizzy drink. To auto fakt nemůžu utáhnout, že to je těžký. Tak tohle bylo vážně rychlý. Čmelda to dokázal dotáhnout jenom 3 metry. V tom případě teď bude muset jít vytočit trest na kole smůly. První bod získává babička a teď nás čeká další challenge, ve které budou muset bourat zdi a ten, kdo jich zničí víc, vyhraje. Ty vole, jsem nevěděl, že super babča používá kladivo. A jo, jako já jsem dneska byl u babičky taky. A já tam měl takovýho bratra, se kterým měl svýho bratra, ale ten jakože neskutečně zlobil. Já jsem chtěl natočit reakci akorát starým, šílený nákup nějaký. On nám to pořád kazoval, nám pořád chodil úplně furt takhle. A už jsem je chud. A najednou mu vzít kladivo a má mu rozbušit hlavu. Ale Čmelda si musí vytočit trest. Tak, prosím. Uvidíme, co to bude. No, tak to vypadá, že bohužel teď nebudeš moct používat žádný nástroje. A to jsem na tebe, Čmeldo, zvědavej, protože teď jdete bourat zdi. Tak jo, lidi, právě teď se nacházíme u další challenge a máme tu tyhle dvě zdi. Tahle na zeď je Čmeldova a tahle je babičky. No a já si myslím, že můžeme rovnou začít bourat a začíná třeba babička. Tak, a jsem připravena, jdem na to. Jdem na to. To jsou rány. A pojďme si Wow, babička to zvládá daleko lépe, než jsem čekal, ale schválně napište dolů do komentářů, kdo si myslíte, že to vyhraje. Flexibabka. hotovo a byla to brnkačka. A uvidíme, co ten mladej. Šup. Výborně, tak tohle jsem opravdu Prý to ten mladý úplně. Šup. nečekal, ale teď je na řadě Čmelda a nesmí použít žádný nástroj. Ty zítko, já tě tady za obrovskou. Cože? Kde vzal Čmelda tolik Jak energie? To je řve. neskutečný. Pojď sem, ty moje zítečko. Jo, a je to celý plavání. Lidi, obou dvom se podařilo.
Hej, jako já si myslím, že kdyby tohle byla zeď nějaká, ne, si představ se, že to by byl jeho telefon, on by ho rozbil, protože by prohrál hru ve Fortniteu, ne? Přelo probourat zeď a já si myslím, že můžeme jít rovnou do druhého kola. Jdeme na to, začíná babička. Víte co, já jsem už unavená, já si na to už můžu vykašlat. Ať mladý ukáže, co umí. Co? Babička to vstala, což znamená, že pokud to teď Šmelda probourá, tak automaticky v téhle challenge vítězí. Já tak... Šmelda má Ty vole, jak to vykop. jasný bod, tuhle challenge vyhrál, ale v další budou muset soutěžit v páce a babička si musí na kole smůly vytočit trest. Hele, jak já si myslím, že bude mít na sobě tu masku. A vidím ji tam. Zafra! Teď si budete muset vzít na sebe brýle, kterýma uvidíte vzhůru nohama. Tak, no výborně. Připravte si sem ruce. Tak, no a já to jdu odstartovat. 3, 2, 1, teď! To není možný! To je snad segra! To je segra rampa, tam má... Myslím si, že tohle je úplně jasný. Vyhrála jste a Šmelda prohrál. Já to říkala. Tohle bylo rychlý, babička má jasný bod, ale teď budem přetahovaná a Šmelda si musí zatočit na kole smůly. Šmeldo, vypadá to, že se budeš muset daleko víc snažit, protože jak tak koukám, tak Boris. Hej, jako sorry, já myslím, že to je kolo štěstí. vaše síly jsou opravdu hodně vyrovnaný, ale teď momentálně si prohrál, takže si na zadě a pojď rozto... Jako já jsem si už teď všimla, že on má na sobě mé policejní vybavení. Kolo smůly! Já si to vyměřím a teď jdu roztáčet. Tak pojď, zavřu si oči, radši nechci vidět výsledek. Tak, uvidíme, co ti padne. Mám menší nápad, trochu to Šmeldovi nastavíme. Můžeš se podívat? Je to sliz! Tak to fakt nechutně čvachtá, tak tady to na rukou fakt mít nechci. To jsem zvědavej, jak to hladou udržím, protože ty ruce jsou fakt slizky. No fuj. Takže 3, 2, Hej, nemyslíte si spíš, že tam Fizzy dal jako holuby z nosu? Než jako sliz. No, zvratky, sorry. Já vám ještě něco řeknu. Pravý jméno Fizzyho není Fizzy, ale jmenuje se Filip. 1, teď! Musíte přitáhnout na svoji stranu, Flexi, babičenko, co? Prej Flexi, Tohle babička. byl jasný bod pro Šmeldu, ale teď budou ničit trezor a ten, kdo se do něho dostane rychleji, vyhrává. A to nevím, kole smůly, a to je kolo štěstí. Pojďte, to štěstí. Co? No to znamená, že při další challenge vůbec nemůžete používat ruce. Babička to bohužel bez rukou vzdala, takže je na řadě Šmelda a když to zvládne, zvítězí. Tak jo, lidi, už jsem tady ve svý dílničce a jak můžete vidět, mám tady spousta nástrojů, který použiju k tomu, abych rozbil ten šílený trezor. A myslím si, že by to měl být nějaký velký kalibr, protože určitě ne tohle, do toho bych se dostal tak někam do Minecraft houseu. A tohle, to asi není na trezor, že jo? To myslím si, že tohle co bude ten správný kalibříček. Ale ještě dřív, než ten trezor rozbiju, mám tady svůj nástroj pro mě, speciálně dělaný. A tím je tady ten fizzy drink z Pichutiliči. Můžete ho koupit v každý večerce a skrz PR soutěžím o skvělé ceny. Hej, to já jsem to ještě sice neměla, ale jestli chcete. No, musím mi to nedát, to jenom to. No to už jedno. Tak neváhej a kupuj! To srovnáme! Už tak nemám! A jsme vevnitř, takže tady tu challenge jsem ovládnul úplně na plíčáře! Jasný bod má Šmelda, ale teď budou muset závodit s vozíkem pro důchodce. Tak uvidíme, kdo zvítězí a babička si jde zatočit. Určitě
Určitě Flexibabka. Na kolec smůly. Čmeldo, co tady děláš? Já jsem se rozhodl, protože jsem gentleman, tak vytočím z babičku kolo smůly. Co? Tak pojď na to. Můžu? Jo. Tak jo, to se točí jako o život. Co? Ponožka. Vypadá to, že budeš muset mít svázaný nohy. Tak jo lidi, právě teď už se nacházíme na startovní čáře a já si myslím, že to můžu naší babičce rovnou odstartovat. Tak jo, jdeme na to. Jdeme, připravená. Tak jo, 3, 2, 1. Šup, šup, šup. Tak to nic nebylo. To byla, když jdu z Kauflandu a z Limu z obchodu. 3, 2, 1. A jako ta Flexibabka má ten Kaufland hned vedle baráku, jako že má spolužačka. Má hned vedle školy, jakože sorry. Jo, tady má třeba barák, to je škola. Ale fakt ono to nemá ani, fakt ono to nemá ani 20 metrů od toho od baráku ke škole. Co? Oj, samota. Ježiš, to bych udělal já. Cože? No tak to znamená, Čmeldo, že jsi prohrál. Taky lidi, všechny challenge už jsou na konci a výsledek je remíza. Máte úplně stejně bodů. No, bohužel je to tak, což znamená, že vy dole v komentářích napište, kdo si myslíte, že byl lepší. A rovnou zmáčkněte tlačítko odběru. Tak se mějte hezky a příště zase. Čau! Já jenom chci říct, dejte like odběr, dejte like odběr, zvoneček a napište komentář, pokud chcete, abych natočil taky reakce, akorát že starým. OK, tak čus.